Dobrý den. V dnešním díle vesmírné techniky navážeme přesně tam, kde jsme skončili minule. Tedy u popisu systému orientace a stabilizace Hubbleova kosmického dalekohledu v kosmickém prostoru. Z pěti elementů, které zajišťují sběr informací o orientaci dalekohledu, jsme se prozatím seznámili s dvojicí optických systémů velmi přesné pointace FGS, třemi senzory Slunce CSS, taktéž třemi sledovači hvězd FHST a dvěma systémy MSS s magnetometry. Jako poslední jsou na řadě měřící gyroskopy RSU, které jsou po dvojici sdruženy v jednotce RGA. Tyto tři jednotky jsou umístěny u pevných sledovačů hvězd. Každá je ještě doplněna o příslušný blok elektroniky, které jsou ale uloženy v přístrojové koji číslo 10. U všech těchto systémů bylo od počátku počítáno s jejich výměnou při servisních misích. Jsou proto dobře dostupné a vybavené držáky pro snadný úchop astronauty. Gyroskopy neustále měří zda a jakou rychlostí se Hubbleův kosmický dalekohled otáčí. K tomu využívají vlastnosti zachovávat polohu rotační osy setrvačníků nehybně orientovanou v prostoru. Přesnost měření závisí na mnoha faktorech, zejména na zajištění stabilních otáček setrvačníků. V případě RSU jde o 19 200 otáček za minutu. Měřící gyroskopy Hubbleova kosmického dalekohledu jsou překvapivě malé. Průměr těla je 7 cm, délka 16,5 cm a hmotnost 2,7 kg. Jsou však nesmírně přesné a v době svého vzniku byly na technologickém vrcholu. Setrvačník je uložen na vzduchových ložiscích a otáčí se v husté kapalině s hustotou 17 gramů na mililitr. Toto řešení napomáhá k udržení ultrastabilní rychlosti otáčení setrvačníků. Napájení elektromotoru zajišťovaly tenké flexibilní drátky, ponořené taktéž v kapalině. Stavbou gyroskopu byla pověřena firma Lockheed Martin. Následně tento úkol přebrala společnost L3 Communications. Ta vznikla vyčleněním části Lockheed Martin a již dříve absorbované firmy L'Oréal. O dodání poslední generace gyroskopů pro Hubbleův kosmický dalekohled se postarala firma Bendix Corporation. Ta je dnes součástí německého podniku Knorr-Bremse. Již brzy po dopravení Hubbleova kosmického dalekohledu na oběžnou dráhu se začaly objevovat problémy s jeho gyroskopy. První selhal již v prosinci 1990. Další se přidali v červnu 1991 a listopadu 1992. Na funkci dalekohledu a vědecká pozorování to nemělo vliv, ale i tak bylo nutné vadné kusy co nejdříve vyměnit. V té době byly pro bezvadné fungování systému PCS potřeba tři fungující gyroskopy. Z vyhodnocení telemetrie a pozemních simulací vyplynulo, že u dvou ze tří gyroskopů došlo pravděpodobně k náhodnému selhání některé ze součástek na řídící elektronice ECU. První servisní mise k HST tak zajistila výměnu jednotek RGA 2 a 3, tedy celkem čtyř gyroskopů a taktéž dvou jednotek elektroniky ECU 1 a 3. V následujících letech po první servisní misi gyroskopy selhávaly rychleji, než se očekávalo. Dne 13. listopadu 1999 došlo k selhání čtvrtého ze šesti gyroskopů RSU. To vedlo k pozastavení vědeckých pozorování a uvedení Hubbleova kosmického dalekohledu do bezpečnostního režimu. S ohledem na tuto událost byla třetí servisní mise rozdělena do dvou samostatných misí, SM3A a SM3B. První se uskutečnila již na konci prosince 1999.
Cílem astronautů bylo mimo jiné také vyměnit všech 6 gyroskopů za nové. Opět se tak podařilo obnovit plnou funkci systému, včetně 100% redundance. Gyroskopy byly oproti původním vylepšené. Ty, které přivezla první servisní mise zpět na Zemi, byly podrobeny více než roční analýze. Ukázalo se, že problémem byla koroze tenkých napájecích vodičů způsobená kontaktem s kyslíkem při plnění kapaliny do gyroskopů. Proto byl postup plnění změněn a proveden v dusíkové atmosféře. V následujících letech došlo k selhání dvou gyroskopů, u kterých se zaseknul setrvačník. Po havárii raketoplánu Columbia v roce 2003 nebylo jisté, kdy se podaří obnovit lety amerických raketoplánů. Hrozilo, že by se mohlo opakovat scénář z roku 1999. Proto NASA zadala k vypracování vývoj nového softwaru. Ten by umožňoval zajištění správného fungování systému PCS i při pouze dvou fungujících gyroskopech a dokonce i při jednom fungujícím. Úkol se podařilo úspěšně splnit a v polovině roku 2005 byl nový software nahrán do řídícího počítače Hubbleova kosmického dalekohledu. V srpnu přešel do režimu práce se dvěma gyroskopy, aby se ostatní dva funkční šetřili. Toto řešení se stalo novým základem. V roce 2007 selhal třetí gyroskop, u kterého se opakoval známý problém s napájecími vodiči. Proto byly při poslední servisní misi k HST v roce 2009 opět vyměněny všechny tři dvojice gyroskopů. Jedna dvojice obsahovala repasované gyroskopy vrácené dříve na Zemi. Dvě dvojice byly úplně nové a navíc byly měděné napájecí vodiče pokryté krycí vrstvou stříbra, což má zvýšit životnost na dvojnásobek. Od té doby již nebylo možné provést výměnu gyroskopů za nové. V letech 2014 a 2018 došlo k postupnému selhání tří gyroskopů RSU. Funkční tak zůstávají taktéž tři. To je stále více než dostatečné pro zajištění plnohodnotných vědeckých pozorování. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.